Já ho strážím z vrchu, křížem, do strany, zároveň si povolu na nohách. Jo, zatím jenom tohle co, ještě jednou, hop, roztočím ho, srovnám se, půjde druhou nohou, hop, srovnám se. Když se to většinou, jak ho rozhodíte, tak se mu rozevře grid, že pěkně sám naběhne na ten háček a tam to pak ještě direktem na tu bradu. Jo, ještě. Jo, a direkt, co nám se, jo. Tak jdeme. A chci skočit hlavně. A to je to, co bych mohl, si ho tam hodil na ten hák. Nevadí. Low kick, dlouhej. Hodně dostaneš se na kroč, až mu rozhodíš ty nohy tím low kickem. Volmo. Zarotuj bokem do toho zvedáku. Koncovka v tom. Mě roztáčí tam to tělo, jo? Nabíjej si to těma úderama. Plynulost, pam. Rychlejší přichod smrdy hlava, jo? Po oblouku nevrat si to v hlavě.